Nyní vám ukážeme, jak si lze jednoduše zrevitalizovat fasádu vašeho domu a prodloužit tak její životnost. Nanonátěr Efe Nano doporučujeme aplikovat nástřikem technologií Airless. Nátěr protřepeme a udržujeme v pohybu, aby nesedimentoval. Na štětec si stříkneme trochu materiálu a aplikujeme na těžko dostupná místa, jako jsou rohy, kouty a podparapety. Následně pak nenamočeným válečkem zatlačíme do povrchu a rozválečkujeme. Poté přistoupíme k aplikaci nástřikem. Používáme tvrdý karton jako clonu, abychom neušpinili okna. Podle hrubosti fasády používáme trysku s označením 510 nebo 512. Postupujeme po blocích tak, abychom následně mohli nenamočeným válečkem materiál ihned vpravit do podkladu. Pistoli držíme kolmo ke stěně asi 20 cm od podkladu. Provádíme souvislé tahy jedním směrem. Nezapomínáme každou vrstvu důkladně zaválečkovat. Tahem do kříže provádíme takzvané uhlazení. Váleček mezi těmito tahy nenamáčíme, jen rovnoměrně distribuujeme materiál na stěně. Po zasknutí první vrstvy opakujeme nanášení ještě dvakrát. Mezi jednotlivými vrstvami je nutné nechat nátěr vyschnout. Při aplikaci je potřeba si dát pozor na to, aby byla ruka stále v pohybu a nezůstala déle na jednom místě. Hrozí, že by vznikla příliš silná vrstva, kterou by bylo nutné suchým válečkem ihned odsát a rozválečkovat. V případě technologické přestávky mezi jednotlivými vrstvami nebo přestávky delší než půl hodiny je potřeba vyfouknout z hadice materiál zpět do míchacího zařízení a pistoli ponořit do vody. Po ukončení práce je potřeba celé zařízení vyčistit dle návodu výrobce. Díky technologii Efe Nano majitel domu ušetří náklady za neustále omývání domu a ochrání jej před degradujícím UV zářením. Jeho dům dostal samočistící povrch s garancí 10 let na svislé plochy před porůstáním mikroorganismy a špiněním. Povrch odráží tepelnou radiaci s účinností až 80%, takže se nebude tolik přehřívat a majitel domu ušetří náklady na klimatizaci. Jako bonus navíc bude fasáda domu čistit své okolní prostředí od emisí a látek, které jej znečišťují, a tím bude kompenzovat provoz automobilů celé rodiny.